Lanškronské muzeum letos slaví 25. výročí od rekonstrukce budovy a vzniku stálé expozice o historii města. Nejen o ní pojednává kniha, která byla pokřtěna v rámci vernisáže nové výstavy. Ta odhaluje tajemná zákoutí Lanškrouna. Prostory bývalé konírny zámku obsadila expozice nazvaná Pověsti, strašidla a tajemná místa Lanškrouna. Ve výstavní síni tak došlo ke zhmotnění příběhů, které byly uchovávány lidovou slovesností a následně zachyceny hned několika autory. My jsme například vybrali pověst o přízraku správce Rýdra nebo pověst o založení hradu a úkrytě železné koruny v Lanškrouně králem Panilem o Hermundurech. Jedním ze základních stavebních kamenů výstavy jsou loutky z dílny Hany Kozubové. Musely se loutky narodit tak, jak je autor napsal a jak já jsem si je vysnila ve své fantazii. Kat, čerti a další převážně strašidelné postavy jsou zasazeny do jednotlivých scén, které doplňují proutěné dekorace. V košíkářství se běžně prostě vrby nebo topoly nebo takové věci nebo květiny proutěné nepletou, že? Takže pro mě to byla svým způsobem výzva. K pověstem patří knihy ke knihám ilustrace a ty jsou doménou Veroniky Balcarové. Ta svými obrázky opatřila průvodce pro děti, stolní hru a nástěnné pexeso. Snažím se ty věci vytvářet tak, aby pro děti byly pochopitelné, srozumitelné a aby vždycky vlastně přinesly nějakou informaci, která je obohatí nejen z toho obrázku, ale i z toho textu, který vlastně dotvořuje ten celek. Jako celek má výstava podnítit fantazii dospělých, ale zejména dětí. Mně se strašně moc líbila ta výstava. Jak tady jsou takový ty maňásky a tak, mně se to úplně jako líbí. Výstavu plnou tajemna můžete v Městském muzeu Lanškroun navštívit do 12. listopadu.